Ano, právě si se chytil na clickbait, ale to neznamená, že tohleto video bude půl sekundový o tom, že je to clickbait. V dnešním videu bych si rád s vámi popovídal o tom, co se dneska děje na YouTube. YouTuberem chrví dneska každý, to všichni známe. Když si natočí pár videí, bude na tom pár set lajků. Jak můžete vidět, já mám 200 odběratelů. A jde o to, kdo na to kouká. Když se pojďme na PewDiePie, jakých 50 nebo 57 milionů odběratelů a má většinou milion až dva zhlídnutí videa, pokud nenatočí nějaký trend. Ano, pokud natočíte trendy, mají ty videa víc zhlídnutí. Pokud se dostanou do trendu, tak mají ještě víc. Jo, ale to pak neznamená to, že vlastně natočíte jedno video, no to bude mít 1000 lajků. Jo, ok. Dobře. Tohle si myslí asi každý, kdo začíná na YouTube. Já jsem si to začátku taky myslel, že natočím video a hnedka to bude ono, jo? Ale není to ono, jo? Já nevím, co mám k tomu říct. Tohleto video bude o tom, prostě abychom se o tomhle popovídali a povídali a povídali a povídali a povídali a povídali a ne, abychom tady řešili, kdy, jak se to získává, proč se to získává. Malí děti točí na YouTube většinou takový cringe, jsou na to pak i větší reakce. Já neříkám, že jsem nějaký dospělá. Vy si ty děti prostě myslí, že je to dobrý video, jo? A když se na to pak díváte, jo? Točí to většinou teď nevím, co je horizontální. Teď nevím, co je to vůbec, jo. Horizontálně myslím, že jak to teďka točím. Já nevím, jo, prostě mě neříkejte, že něco je horizontálně, teď nevím, co to fakt je. A ono to většinou pak má takový ty černý strany. Jo, chápu, klidně si to takhle točte, ale dejte tam aspoň pak nějaký ten background. Jo. Prostě pak je nejhorší, jak tam prostě si hrajou na ty velké otvory, prostě my jsme páni. Pokud máte třeba Zihozaja, Bohni, Sofu nebo něco takovýhle, nějaký reality kanál, Peťku TV. To je prostě, třeba Zizajo reagoval na to, jak odpalovali ty petardy, ale oni moc dobře ví. Dobře věděli, že musí mít z rodičů nebo dospělých. Fakt, když odpalujete petardy, musíte mít dosah rodičů nebo nějakého dospělého nad 18 let, nebo aspoň nějakého třeba, když máte staršího bráchu nebo ségru, jo. Děti se na to teďka někdo kouká, kdo si myslí, že bude hnedka youtuber. Ne, tak to není takhle. Prostě musíš si počkat. Jde o to, jaký máš edit videí. No, jakoby, když se koukneme na moje videa, říkám, že jsou nějaký skvělý. Ale to je jedno. To je jedno. Nebudeme teďka řešit, jaký jsou moje videa, jaký jsou vaše videa. Jo, ok. Jsme dali krásný headshot, ale to je jedno. Jo, když teda řekneme, hodnotíme videa nějakých dětí. Když napíšete na YouTube první video, většinou video největší cringe. Co se dají říct? Já vím, ale ono to má tolik zhlédnutí, prosím vás lidi, nekoukejte na to, vím, pak dáváte tolik zhlédnutí. Hej, to nemám ani já na jednom videu třeba, jak je ten týpek, takový ten, nevím co to je. Já mám okolo nějakých 38 tisíc zhlédnutí, ale to je jedno, jo. Za to vám samozřejmě děkuji, že na mě koukáte, ale tak. No což, tady to bylo pro dnešní takový popovídání o tom, co se děje na české scéně YouTube. Mějte se hezky a CAC.